Fotbal Praha. Podcast, ve kterém zpovídá Richard Valoušek své hosty z pražského fotbalového prostředí. Podcast Fotbal Praha. Mám tady Tomáše Roteho, odchovance a fotbalistu z Třešovic. Teď už přeberových Střešovic, takže děkuji, že jsi přijal pozvání. Ahoj, já děkuji za pozvání. Podcast Fotbal Praha. Musím začít tou první otázkou. Kolik členů vaší rodiny působí v klubu Střešovic? Tak je to táta a mladší brácha, takže jsme tři. Mamka je vlastně, no. mamka je jako, je faninka velká, takže to nevím, jestli se dá počítat, že tam jako figuruje v tom, ale vlastně i starší brácha, tak ten tam taky byl na pár tréninku. Celkově ta komunita kolem toho klubu je jako, řekl bych, obrovská, taková rodina, máte tam i dost jako fanoušků, tady vlastně Dukas, ty jsi jako jediný a první ho zatím přines merch klubovej, což opravdu je jako, až bych řekl, rarita na téhle úrovni. Tak v čem je podle tebe ten klub tak specifický? Je to, jak jsi řekl, s tou rodinou. Je to opravdu, jako když tam člověk přijde a chvilku tam je, tak to je prostě jako opravdu jako rodinný klub. Ty lidi tomu fakt jako dávají něco víc, jako dá se říct víc, než by museli, jo? Že prostě někteří, oni to mají vlastně jako, ani bych neřekl jako druhý domov, vlastně první domov, jo? Že oni opravdu třeba, je tam taková většina a ta jde z práce rovnou prostě na to hřiště a tam buď dělají trenéry, nebo se starají prostě o to hřiště a tedy a tedy. Než se vrátím k té rodině a vůbec k tomu chování toho klubu, tak mě vždycky fascinovaly ty střídačky na té trávě, ty jako fakt měkoučky, tak to je docela dobrý, to je občas hodměnu, ne, být na té lavičce. Je, já tam moc jako často nebejvám, takže vždycky se děláme srandu, že bychom to chtěli jako vyzkoušet, jako, ale to je super, no. To tam taky nevím, koho to byl nápad, ale to je bomba, no. A když teda půjdem postupně, táta tam plní jakou roli? Ten je tam místopředseda. Místopředseda. Už docela dlouho si myslím, no. Dřív trénoval, vlastně měl mě jako trenér, klasika. A teďkon poslední, řekl bych, 2-3 roky, tak dělá jako jeho asistenta u C týmu, ale hlavní jakoby jeho funkce je ten místopředseda. No. Co váš vztah teda jako syn, táta, trenér, jako jaký to bylo, jaký to je? No, ze začátku asi úplně jako když jsem byl malej, tak to bylo v pohodě. To jsem si vždycky nechal poradit, vlastně táta, že byl vzor takhle, takže to asi nebyl problém, ale pak přišla puberta takovýhle a už to jako člověk tolik nebere, nebo nechce slyšet tu kritiku o něj, jo? Že od trenérů to prostě bere nějak jinak, a toho táty prostě, když to má každý den, tak těžko, někdy prostě člověk má svoji hlavu, takže jsem si vždycky jako myslel, co. Ale teďkon bych řekl, že se zase vrací vlastně k tomu, jak když jsem byl malej, takže jakoby s ním víc jako souhlasím a beru si to, když mi jako opravdu jako něco řekne. Ale jako máte dobrý vztah, nemusí vždycky souhlasit. Jasně. A když byl vyloženě tvůj trenér, tak bylo to jako nejtěžší období třeba pro tebe? Ani bych neřekl. Nebylo jakoby to nějak jako složitý, protože mě se zdá, že se nám jako vždycky dařilo. Vlastně tomu našemu ročníku, my jsme tam vlastně udělali i historický úspěch jako ve starších žákách, že jsme postoupili poprvé vlastně z přeboru do divize. A takže jak se dařilo, tak nebyly moc konflikty. Jako byly zápasy samozřejmě, když se nedařilo, tak jako táta asi na mě byl ostřejší než na spoluhráče, ale já jsem to jako dokázal pochopit, takže jsem asi s tím neměl nějaký extra problém. Byla nějaká možnost, aby si začal s fotbalem vůbec někde jinde než ve Střešovicích? Možná na Arytmě. Tam vlastně chodil nejdřív můj starší brácha na pár tréninků, takže tam asi by možná byla možnost, ale jinak se to stalo prostě tak jako z ničeho, že mladší brácha chtěl hrát nějaký sport, mám pocit. Táta tam chodil občas jako kolem, nebo znal nějaký lidi, tak nás vzalo jakoby tam na fotbal všechny tři, no. A ten starší brácha teda je ten, který pořád hraje? Ne, mladší brácha hraje. Takže starší byl pár na tréninkách v Arytmě, to možná byla ta chyba, proto nehraje teď fotbal? Asi. A on pak byl i jako ve Střešovicích asi na, já nevím, týden se tam byl možná, ale nebavil ho to, ten pak dal jako na basket. A věnuje se mu pořád nebo už? Už ne, už dlouho. Já myslím, že asi někdy v dorostu nebo takovýhle, když se mělo jít do chlapů, tak skončil a věnuje se jako skateu a tak. Mladší brácha tě teda následoval a ten je teď s tebou v háčku nebo?
Ne, ten hraje za C tým. Za C tým, takže spíš fakt jako pro zábavu. Má to jo. Tak rozdělený, jakože Ačko fakt jsou ty, který to někam jako chtějí fakt ještě třeba dotáhnout, nebo minimálně ten klub třeba co nejvíc, Bčko, asi možná taky doplňování Ačka, a to Cčko už je fakt jako zábava, trošku i garda, nebo spíš jsou tam mladí kluci. Dřív možná to fungovalo jako trošku jako garda, jednu chvíli to fungovalo jako spíš taková juniorka, ale teďko je to opravdu jako, že si udělat tu radost. Ne, já nevím, jak ani chodí na tréninky tolik, ale asi je to prostě fakt jako opravdu úplně jako pro zábavu. No. To... Ale mít tři týmy, to není úplně běžný. ABC může i docela početně, myslím, že to zvládáte docela dobře, tak je to opravdu tou komunitou kolem, nebo jako i tam berete kamarády hodně jako k sobě, aby ten tým rostnul? Myslím si, že takhle to dřív jako nebývalo tolik. Že když jsem tam byl ještě před nějakých těch 10 let zpátky, tak je to Ačko, tak to i na tréninku vlastně jsme se scházeli celkem v solidním počtu, ale myslím, že už to Bčko tolik ne, nebo tam se vlastně trénovalo jako dohromady Ačko, Bčko. Pak přišlo nějaké rozdělení na to Ačko, Bčko a na těch trénincích, jako jsem mám zkušenost, tak nebylo tolik těch lidí a vlastně trénovali jakoby odděleně. A teďko trénujeme furt odděleně, ale prostě na trénink nás chodí klidně 18, jako na Ačko i na Bčko, že opravdu tam to taky teďko na Bčko jako funguje, takže tam chodí dost lidí, ty hrajou jako o postup, nevím, jak to, jako jestli to vyjde nebo ne, ale teďko... V první B třídě. Podcast Fotbal Praha. Brácha teda hraje vlastně trošku nižší soutěž a ještě se nějak třeba hecujete, vůbec potkáte se spolu někdy na hřišti, třeba i v jiný příležitosti, třeba na Hanspalce nebo něčem, nebo vůbec? Jo, na Hanspalce, jo. Na Hanspalku spolu hrajem. A za Cčkou občas jsem podle mě chodil ještě, kde se jako třeba nějak vypomoct, nebo že jsem zrovna, nevím, jestli nehrál, nebo nějak to bylo, tak občas jako by jsme se nějak sešli na hřiště, ale jinak jako moc ne. Hecujou nás spíš ostatní, že vždycky říkají, z rodiny roťáků já jsem ten vlastně nejmíní, nebo mám nejmenší nějaký povolání vlastně v tom klubu, nebo jak to říct. A největší má jako brácha, protože je kapitán celé mužstva, pak druhý, pak vlastně táta jako místopředseda a pak teprve ano. Tak je tam ta máma, která teda chodí fadit na všechny vaše zápasy? Snaží se stíhat jak mě, tak bráchu. Asi bych neřekl, že třeba někomu dává úplně jako přednost, prostě jak to vyjde. Je slyšet, když nás někdo fauluje. Fandí, snaží se jako pozbuzovat, takže jako pozitivně, ale když nás někdo fauluje jako hodně, tak to je naštvaná. Takže táta najímá hlavní pořadatele a hlídá hlavně jako teda jako jího. No, dá se tak říct, no. Když jsem se ptal právě, koho jsem vzít za Střešovice, tak tvoje jméno rezonovalo, nebo nejenom tvoje jméno, ale vůbec tvoje příjmení, který prostě v tom klubu opravdu jako už má nějakou stopu, tak je třeba i ten tlak větší, když víš, že tam táta je prostě ve vedení, brácha to hraje, jsi tam celý život, jako vnímáš to na sebe víc, třeba ten tlak i po tom postupu třeba do přeboru. Jsi mě zaskočil touhle otázkou. Jak to cítíš? Asi bych neřekl. Neřekl. Jako určitě bych nechtěl dělat jako ostudu té rodině, že bych prostě, já nevím, se tam blbě rozloučil, ale není to asi jenom jakoby tou jako jménem té rodiny, ale prostě celkově vlastně, co mi ten klub dal a to, takže jako na Střešovice jako nikdy neřeknu nic špatně. Ty jsi prošel několik klubů kromě Střešovic, byl tam Motorlet, Vyšehrad, Rakovník, kde si možná hrál i divizi, myslím, že vyšší soutěž, tak proč jsi odešel třeba vůbec to i Střešovic, se byla ta motivace hrát vyšší soutěž a jaký to bylo, ty jiný štace? Bylo to tak, bylo to vlastně už, pamatuju se rozhovor s tátou, to bylo nějak na přelomu mladší žáci, starší žáci, kdy on mi řekl, že by měl o mě zájem Motorlet. A já si pamatuju, jak jsem seděl na tom kauči a říkám, no, vlastně můj sen by byl jako být tím fotbalistou. A tohle je vlastně nějaký třeba mezikrok, jako může být. Tak tohle jsem mu řekl a no, tam to jako nevydrželo, tam to bylo prostě půl roku jsem tam byl, pak jsem se hned vracel. Ale to bylo určitě... z nějakého přeboru třeba do ligy jako žáků, jo? Nebo... Já vůbec nevím, co jsme hráli v tu chvíli, jako jestli to byla A třída nebo přebor pražský a tam jsme pak hráli, tohle to byla liga. Ale pak ještě teda nějakou tendenci vlastně do té Bohemky, tak tam jsem se opravdu jako, myslím si, že... jsem byl mezi těma top hráčima vlastně v tom ročníku a pak ještě takový závan vlastně v té divizi, v tom Rakovníku, tam jsem docela jako vlastně vydržel dlouho, to bylo nějakých 5 let
ale pak už teď si říkám, že určitě nějaký ambice jakoby hrát vejš asi nemám. A bylo to třeba jako z důvodu výkonnosti, že si třeba cítil, že ty hráči jsou ještě nějaký lepší, že to nedotáhneš, nebo si už jako dával přednost škole, práci? Takhle, když to zpětně vemu, tak určitě ty hráči byly lepší, jako vlastně třeba Petr Nerad, Milan Havel, který prostě pak hrál ligu, a tak v tu chvíli jsem to třeba tolik necítil, ale pak to bylo, jako teď, když to vezmu prostě zpětně, tak opravdu jako byly jinde, jako než já. Byla ta podpora té rodiny, že s tebou jezdili i na tyhle zápasy, i třeba do toho Rakovníka? Jo, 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 to musím říct, že i do toho Rakovníka, to nějaká, já nevím, půl hodina cesty, tak to jako jezdili, snažili se opravdu jako na každý zápas. Mm-hmm. Mám pocit, že byli snad i v Březoví, a to je, já nevím, asi dvě a půl hodiny cesty, nebo Ostrov, jo, jo, to tam je úplně. Takže i snad i tam byli, já nevím, třeba mamka se svezla se mnou, protože my jsme v Rakovníku tam jezdili autama na ty zápasy, neměli jsme jako společný autobus, protože nás bylo dost z Prahy, tak když bylo volno, tak se svezla, no. Teď máte se Střešovicema za mě super sezónu v pražském Přeboru, jste nováček, tak bylo to očekávání, věřili jste tomu, že můžete být takhle vysoko? Asi, vlastně asi jo, my máme docela jako sebevědomí, takže a vlastně od začátku to nějak šlo, ty body jsme prostě sbírali a drželi jsme se tam nahoře a vždycky jsme si řekali, proč se o to jako nepopratám. A on to tréně jako furt nám říkal, aby jsme byli pokorní a prostě zápas od zápasu a takhle, ale my prostě, já nevím, asi za začátku jsme to brali jako srandu, ale já nevím, jestli možná postupem času prostě z té srandy jako stává to, že bychom to fakt chtěli, a což je jako postup do divize. Takže si to můžeš představit, že by to opravdu v Střeškách bylo třeba do nějakých 2-3 let? Nevím, jak by s tím byly jako ostatní, ale já si to jako představit dokážu. Už jenom jako ta mládež, vlastně tam se nějaký čas teďkon prostě hrou opravdu ty jako vyšší soutěže, nějaký ty divize, myslím, že tam by byla i liga, ale zase tam tolik nevidím, takže tam se teď nejsem jistý, ale to zázemí tam prostě je, těch hráčů je hodně a jo, proč ne? Kdo by byl takový váš největší soupeř? Teď pravděpodobně zmizí Kopanina. Když už se tohle bude vysílat, tak už to bude asi jasný, ale Kopanina v podstatě jako ten Přebor dost dominuje. Hmm. Tak pak tempo Vyšehrad, jako budete muset přes někoho tady z těch týmů v nejbližší době taky přejít. Rozhodně. Asi jo, asi to tempo Vyšehrad, to asi jako největší soupeř. Zličín možná taky, když to má velkou nějakou marotku, co jsem slyšel, takže možná i ten. Nevím, co třeba jako týmy z A třídy, který postoupí, jestli budou mít třeba nějaké ambice a takovýhle, ale jo. Vy je máte, to je dobře, vždycky to je dobře i pro ty pražské týmy. Co nějaký rival máte, jako jestli ta Arytma, jako když s tou se zatím nepotkává, takže ta v té divizi je, a taky už šplhá vlastně tak vysoko, že by mohla postoupit do třetí ligy, nebo někdo jiný v té oblasti opravdu jako na to derby? Možná ta Kopanina, tím, že jsme s nima hráli i v té A třídě, když jsme postupovali, tak s jejich Bčkem, tak ty by si asi dali říct. A teďkon, co se stalo vlastně na zápase s Čavkou na podzim, tak... Tak tam to vzniklo trošku, jo. Tak asi možná i to. Na rovinu. Jak to máš třeba s tím, když byste chtěli postupovat, tak je to i o nějakých posilách, tak i jako vy hráči se třeba staráte o to, aby tam přišli nějaký vaši kamarádi z lepších soutěží, táta možná na své pozici taky, jak tohle je, nebo věříte té vlastní základně? Takhle, chodí tam určitě, vlastně by bylo nejlepší, kdyby tam vyšli z dorostu vždycky a hned se napojili. Jasně. Ale je to i přes ty kontakty, my jako hráči vlastně tréně, tak ten má taky svý kontakty. Takže tak nějak všichni to dáváme jako dohromady, pak z toho vznikne takovýhle kádr. Třeba teď, když jsi do Přeboru, tak třeba přišel Milan Bialek, tak jak ty vnímáš třeba tu konkurenci, bojíš se o to místo, nebo naopak je to pro tebe dobrý a víc tě to motivuje? Ne, je to super. Jako vlastně i já třeba jsem oslovoval prostě kluky, který by třeba mohli hrát i na mém postu, protože já cítím, že tu konkurenci potřebuji. Mm-hmm. Vím, že když jsem se teď přesně nevím, ale když jsem se jako vracel zase do Střešovic, protože v tom Rakovníku taky tam asi na půl roku jsem se nějak vracel, tak vím, že jsem si jako přišel, byl jsem hodně jako nahoře a myslel jsem si, že to všechno půjde samo. Mm-hmm. Ale prostě člověk, když tomu nedá prostě těch 100%, tak je to prostě na nic. Takže
Takže a ten tlak je pro mě dobrý. Takže... Co tě vrátilo zpátky na zem teda? Střídačka nebo něco jiného? Já si nevím, vlastně, asi výkony. Nebo jsi to sám cítil na sobě. Nebyl jsem jako za sebou spokojený. Nebo táta zase přišel. Jako... ne. Já jsem za sebou nebyl spokojený. No. Mm-hmm. Vím, že jako prostě se tolik nedařilo a jaký seš ty na hřišti, jaký je třeba tu vůbec ten oblíbený post, jestli to jako občas střídáš, koukal jsem třeba i na ty statistiky, že občas si dáš gól, nemáš ještě jako zase úplně desítky, ale jako po jednotkách to sbíráš, tak jaká je ta tvoje role na tom hřišti? Jo, určitě je prostě ta ofenzivní hra, prostě někde já furt jsem hrál střední zálohu, podhro nebo ten kraj, teď nejvíc asi zapadám na ten kraj, takže připravovat góly, dávat góly, to asi jako... To chci říct, že ty áčka vlastně možná sbíráš jako víc než ty góly, ne? Že to možná je cenější na tom postu. Jo, myslím si, že jo, no. Mám to podle mě tak třeba 60 na 40 jako pro asistence, no. Říkáš, že jsi sobě přísnej hodně ty sám. Co třeba trenér, když něco vyčte, tak je to třeba to, že se necpeš tolik do koncovky a spíš právě přesně jsi ten, co tam nahrává, nebo jak, co máš třeba ty, v čem se můžeš nejvíc zlepšit? V koncovce. Teďkon to bylo vidět s Královicema, kdy jsme hráli o víkendu, tak tam jsem měl dvě úplně jako 1000% šance, které jsem nedal. A vlastně zápas předtím proti Kopanině, taky jsem tam měl prostě obrovskou šanci. Takže asi ještě zlepšit prostě tu koncovku. Prošel jsi více klubama, nejenom Střešovicema, teď zažíváte velmi dobrou sezonu, je to teď to top období pro tebe v té kariéře, nebo bys ještě při nějaký jiný vzpomněl? Jo, určitě teďkon. A je to, cítím to na sobě vlastně od té A třídy, že dřív jsem dal gól třeba a ani jsem z toho neměl nějakou extra radost. No, prostě jsem si řekl, jo, ta gól. Pak jsem jel domů a říkal jsem si, jo, tak super, třeba jsme nevyhráli, remizovali jsme, ale já jsem ten gól dal. Ale teďko on prostě, je to fakt o tom týmu, že prostě se dá gól a já jsem jakoby šťastný za ten tým a je to vidět i třeba na oslavách, jak to prostě najednou prožívám, tak jakoby takhle, jak to cítím, tak teďko je to opravdu jako to top. A máš jako svůj oslavu gólu nebo tu spontánní? Spontánní, prostě. Dřív jsem si něco vymýšlel, nebo to je 10 let zpátky, když frčela, nebo možná to ještě furt frčí, Ronaldova oslava, jasně. Tak to jsem někdy udělal, ale si říkám, že nebudu kopírovat, takže teď na to opravdu spontánně, jak to cítím. Podcast Fotbal Praha. Na úrovni přeboru to není tolik o penězích, proto samozřejmě všechny živí hlavně civilní práce. Měl jsem tady policistu, měl jsem tady stěhováka. Ty se živíš jako ajťák, tak co přesně to znamená, protože to slovo není úplně vždycky do detailu vysvětlený, někdo si představí týpka s brýlema u počítače, ty brýle nemáš, tak co to u tebe znamená? Jasný. Hele, já jsem jako správce sítě, že mám na starosti prostě věci kolem serveru, nějaký zabezpečení, nějaký instalace počítačů a takovýhle, no. Je to ono, v té veřejné správě, tak tam je to hodně, tam, kde dělám, tak vlastně ten věkový průměr je docela vysoký, takže to je takový jako zasekla se mi myš, nefunguje mi obrazovka, takže potřebuji vysypat koš. A což trpělivý, jako. Jo, myslím, že to trpělivost mám. Když je stejná kolegyně šestkrát, že se jí stejně zasekla myš, tak prostě to šestkrát vysvětlíš. Je to tak, jako. Někdy už si jako říkám, už by to mohli vědět, nebo že to někam napíšu snad, ale oni snad ty návody nečtou, takže když tam mají po ruce někoho takového, tak hned volej. No. Máš to hodně cestování po Praze, nebo kde vlastně máš práci? Já, na Václaváku. Na Václaváku, ale bydlíš u hřiště, takže vlastně ta práce ve finále to nejvzdálenější, kam musíš jako denně jezdit. Jo. Když jedu za rodičema, tak to mám taky kousek, fotbal mám kousek. Takže všichni bydlíte i s bráchama třeba nebo bráchové, ne, u toho hřiště, u Střešovic. No, my jsme z Hanspolky, takže teď už samozřejmě každý bydlí jako někde jinde, ale rodiče furt bydlí na té Hanspolce. A ty to máš minutu, si říkal, od hřiště? Minutu, no. Opravdu, já se jdu z kopeček a jsem na hřiště. To byl taky jeden z důvodů, proč jsem se vlastně vracel. No. Nenabízí se teda hráčům, jako na to, když tam přestupují nějaký byt jako ve okolí, že to máte takhle? Nebo... Ne, opravdu ne. A jste jako hodně místňáci jako v kádru? Jakože fakt tam se znáte ze sousedství, nebo to je hodně rozlítaný už? Popravdě, když se tak zamyslím, tak polovina určitě. Polovina určitě a
ale nevím, co ostatní. Znáš ty kluky třeba od dětství, jakože jste tam hodně odchovanci, jakože ten tým jako je z nějaký velký části, jako fakt jako... Jo, jo. Nejvíc asi vlastně jsem začal hned tak s Markem Vídákem. Tak s tím se znám od dětství vlastně. A pak další hráči, s kterýma jsem hrál, tak třeba už jsou v Bčku, nebo takhle, ale jako známe se vlastně, co jsme hráli. To je docela vzácný, ne? Jako asi v těch pražských klubech málo kdy se stane, že by se sešli i na této úrovni už docela dobrý přeboru, jako dost odchovanců. Jo, jo, ono to bylo, jak jsem říkal vlastně, tak my jsme byli opravdu jako dobrý ročník, že ten v těch žácích jsme ten přebor, jako mám pocit, že i bez prohry jsme snad hráli, takže ta kvalita tam byla očividně, takže pak jsme se sešli, no, i v chlapech. Kolik času trávíš teda na fotbale, jako týdně až to kousíček, ale tak 2-3 tréninky? Tohle. To slyší ráda přítelkyně. Přítelkyně to slyší velmi ráda, no. Ta mi vždycky říká, jakože chápe, že tam jsem na tréninky, na zápasy, ale proč tam musím trávit i ten čas potom. Takže jako zůstáváte po zápasech? Jako po zápasech zůstáváme. A tak tam můžete brát holky, ne? Nebo... Můžeme, no, ale může přítelkyně to nebaví, takže... Ale tak to vidí z okna skoro, tak to máte pod dohledem. Na umělku vidí, na umělku, jo. Ale to teď vlastně nejde, nebo teď nepriorita hrát na trávě vlastně, no, takže tam to nevidí. No. Jak s tímhle bojujete? Přesně jako počasí, špatný, jde se na umělku, hodně se s tím bojuje, třeba na tempu se hodně řeší, že si se hraje na té trávě, nebo dole na umělce, tak bojujete s tím taky, jako přemlouváte správce, musí být na trávě? Já osobně mám určitě radši trávu, ale my se tím prostě přizpůsobujeme. Je to, že třeba kopanina nemá... Kopanina má malou umělku, jenom kde se dá 4-4. Takže by byl nejradši trenér, vyhrál samozřejmě na umělce. Trenér je na tohle hodně, on by se dalo říct, to je fotbalový jako šílenec, v dobrým slova smyslu. Jo. Ten má snad, nám ukazoval nějaký notýsek jeho, a on tam má snad 500 variant jako rohu. Jo, takže... My se to také máme co dělat, se to naučit, protože... Takže máte signály, jako máme pilujete. Signály. Možná v zápas to jako měníme, nebo vždycky to připravujeme i na soupeře. Dáváme z toho góly. Tolik ne. V A třídě to bylo lepší. Ale mám pocit, že na podzim ještě jsme docela dávali, ale teďkon si myslím, že tolik jsme z těch standardek nedali. No. Máte teda 3 tréninky a zápas? 3 tréninky a zápas, no. A ty jsi 100%? Snažím se bejt. Já už jako od malička prostě, když byl ten fotbal, tak jsem se tomu jako prostě nechtěl vyhnout. Takže prostě, když byl trénink, tak jsem si nehledal, že bych prostě nešel kvůli něčemu. To už, jo, musí fakt být, abych jako vynechal trénink. A tak ti přítelkyně takhle poznala, tak to jako prostě také je, ne? Je. Má smůlu. A táta už tě nelenaří trošku pomalu jako do nějakého vedení, nebo to ti bude čekat po kariéře? Zatím ne. Spíš budeš ty roli vedle tvý mámy fandit, nebo budeš v té kanceláři u tvýho táty? To nevím, ještě jsem na tím takhle nepřemýšlel. Budeš práce sítě Střešovic. To bych mohl být, ale tam není moc to spravovat. Ne? Tam je jeden počítač, nevím, jestli vůbec jako funguje, ale asi musí. Ale to je tak jako všechno. No. A nezneužívají tě spoluhráči, jako když má nějaký technický problém, jako že tě volají? Vůbec ne. Oni to možná ani nevědí. Tak, možná jsme teď prozradili něco, že ty tam budou chodit opravdu na počítač. Jo. Možná jako občas nějaký kamarád mi napíše, co se týče třeba s mobilem, s počítačem, nebo co se jako tohle týče, tak jako by občas něco napíše, ale jako málo kdo. Když budeme tohle vysílat, tak už bude letní přestávka, možná bude i pomalu začátek sezóny, takže já ti hlavně popřeju, aby třeba ta nová sezóna byla s tím bojem o postup do divize, pokud to, o tom opravdu ve Střešovicích sníte, a držím palce a děkuji, že jsi přišel. Já děkuji za pozvání. Podcast Fotbal Praha.